Tak je to obrovský zklamání pro nás, protože jsme hráli asi hodinu proti deseti a pak když už konečně jsme dali gól, tak jsme si za dvě minuty nechali vyrovnat a pak už prostě v penaltách je to loterie, ale my jsme ten zápas měli rozhodnout dřív, si myslím, a je to hrozná škoda. No, tak já věřím, že tam nějaký pozitivní momenty byly, tak to si určitě rozebereme zítra u videa, čeká nás hodně práce, aby jsme se zlepšili. No, dneska to byl pro mě zápas blbec, protože to, že dostanete loktem, to se stane, ale pak mě trefili ještě dvakrát míčem do hlavy, takže jsem si říkal, že je to opravdu smůla, ale v pohodě jsem to dohrál, doktor Boleslavy mi to sešil a všechno bude snad v pohodě. Tak trenér vlastně, myslím si, že včera nebo předevčírem se k nám připojil a jsme se věnovali hodně věcem, ale myslím si, jak už jsem řekl, že nás čeká ještě hodně práce, aby jsme se zlepšili. Samozřejmě v sobotu nás čeká důležitý zápas a já doufám, že všichni zregenerujeme a že zdravotně budeme v pořádku a podáme dobrý výkon. Tak bude to těžký, protože hrajeme vlastně neděle, středa, sobota a to je během 6 dnů. 3 těžký zápasy plus vlastně to prodloužení, ale my máme prostě kolem sebe fyzioterapeuty a ty možnosti, aby jsme se dali dohromady a já věřím, že v sobotu budeme zase 100% v pořádku.